nemůžeš pochopit, jak se cítím, moje mysl je až děsivě silná. Jsem to opravdu já, nebo za mě mluví strach? Pořád doufám, že se věci zlepší, ale nestává se to a já to přestávám zvládat. Když někoho potřebuje někdo, tu není, přísahám. Jsem úplně zlomená, hlavu sice držím nad hladinou, ale neustále bojuji, abych se neutopila. Ti démoni číhají a vůbec to nevypadá, že by chtěli odejít. Hledám místo, které bych mohla nazývat domovem. Jdu po temné a děsivé cestě a cítím se strašně sama. A kdybych dnes odešla z tohoto světa, opravdu by to někoho zajímalo. Říkal si, že tu pro mě budeš vždycky, ale nikdy tu nejsi. Moje psychické problémy způsobují, že už nevidím věci jasně. Moje úzkosti, deprese jsou každým rokem horší. Ptám se Boha, proč si mi vzal moji nejlepší kamarádku. Bylo jí teprve 29 let a já zůstala úplně zničená. Říkají, že všechno má svůj důvod a že každého čas jednou přijde. Snažím se bojovat s tou bolestí, ale myslím, že potřebuju uzdravení. Potřebuju nějakou inspiraci, přísahám, že se na mě ty zdi routí. Moje motivace se rozpadla, už mě unavuje pořád čekat. Měla bych vzít do ruky zbraň a jednou provždy to ukončit, protože život není vždy takový, jak se zdá. Chci to vzdát. Tohle je něco, o čem jsem musela promluvit. Sebevražda je pro lidi jen vtip, dokud kvůli ní někdo skutečně nezemře. Musíme tyhle problémy řešit, nesmíme je přehlížet. Stojím za těmi, kteří trpí, chci být jejich hlasem. Bez těžkých chvílí nikdy nepoznáš, jak chutná úspěch. Bez selhání se nikdy nestaneš tou nejlepší verzí sebe sama. Cítíš se ztracený, potřebuješ pomoc. Věř, že ještě není pozdě, celý život máš před sebou, nepromarně ho, jenže já se pořád snažím najít důvod, proč to všechno neukončit. Zdá se, že když volám o pomoc, nikdo nikdy neodpoví. Nikdo nemůže přemýšlet za mě, mám své vlastní myšlenky. Nikdo nemůže přemýšlet za mě, mám své vlastní myšlenky. Nikdo nemůže přemýšlet za mě. Nikdo nemůže přemýšlet za mě. Potřebuju někoho, kdo tu bude pro mě. Potřebuju někoho, kdo tu bude pro mě. Cítím se tak ztracená. Když se mi rozpadá mysl, kam se mám obrátit, když už moje mysl není v pořádku.